Okay, guys, so we back at the dimension. Svarta, jumpuj to, Svarta! Tady jsme No, začali pomalý, to má skoč dolů. Čo tu má? Jumpoval. Svarta! Hodně, vole! Oh my god, it's a girlfriend! It's a girlfriend! Mystery girl. Pomoc, zase v pavučině! Oh my god, he's getting the back shots for real, no. He pegged by the golf end. Jdeme do píče, takto. Oh my god, is this girlfriend? Pičo, on má camshot. Dal camshot. Klid, bracho. Dobrý. Prostě jumpuju. V klidu. To jumpoval. Mori, skoč tam. Okay, Jak okay. za starých časov. Pičo, jak to jde? A co teď, jako tam se nedá? To se nedá jen to. Dá. Aha. Jo? Jak jenom lel, kámo, no Jo, vole. girlfriend. Ježiš. Není pryč. Až sem? On jde za náma normálně, čum na něj na kretena, vole. Co si myslíš, že je, vole? Pičo, on mě nahaní. Dělej.